Začal jsem jezdit zhruba před 6 lety, kdy mě k tomu dovedl můj otec. To auto byl můj nápad, ale táta mi ukázal závody a mně se to zalíbilo. Mám 12 rokov a s autami jazdím už asi rok a 2 týdny. Rádiem řízené modely aut ovládly koncem listopadu Hrotovickou sportovní halu. Na české poměry velké množství přihlášených závodníků si nenechalo ujít druhý závod evropské Touring série ročníku 2010-2011. Na startovní listině se ve všech kategoriích představilo 188 kvalifikovaných jezdců. Šampionát nabitý napětím a emocemi přivítal i trojnásobného mistra světa Marka Reinharda a mistra Evropy Ronalda Felkra. Až z dalekého Singapuru dorazili na závody otec a syn Kekovi. Ke špičkovým jezdcům patří moderní technika, která je pro začínající a neskušené závodníky většinou finančně těžko dostupná. Jaké rozdíly jsou mezi profesionálním autem a modelem určeným pro kategorii hobby? Přímo v servisním boxu jsme se zeptali jednoho z účastníků Hrotovického klání. Hlavní rozdíl mezi podvozky je v materiálovém použití. U profesionálního podvozku se jedná hlavně o kompozit a dural a u hobby ježdění hlavně o plastový podvozek. Obě dvě auta mají náhon na všechna 4 kola. U profesionálního podvozku je použit řemenový převod a u hobby podvozku je použit kardan. Rádiem řízené hračky jsou v posledních letech čím dál oblíbenější. Koupit se dají v každém supermarketu. Jednoduché modely určené pro první kroky a začátek jezdecké kariéry nabízejí modelářské prodejny. Co závodník, to jiná startovní dráha. Pro mnohé se takzvané RC modely staly životním koníčkem. Byl to nápad syna Matěje a našel si to sám v časopisech. Prostě nějak ho to k tomu přivedlo internet, časopis. 2-3 závody jsme jeli na Kukandu a pak jsme koupili základ tam i TT a s tím odjel asi 8 závodů a pak jsme šli do Hot Bodies. Ty zkušený jezdci jsou ochotní, takže se vším poraděj. Řeknete, co udělat, oni poraděj, co změnit na autě a tak postupně získávat zkušenosti. Precizně seřízené modely na dráhu Hrotovické haly usadili i dva závodníci ze Singapuru. Otec a syn Kekovi nechyběli na startovní listině závodu. Malý Dominik se na rozdíl od svého táty odvážně pustil hned do dvou kategorií. Na závody jsme se synem přijeli v době školních prázdnin. Rozhodl jsem se využít možnosti v České republice zúčastnit se závodu ETS. Jezdil jsem jako teenager zhruba před 24 lety. Pak jsem se autíčkům začal znovu věnovat, když synovi byly 4 roky. Právě on byl pro mě tím impulzem začít znovu závodit. Rád bych byl jako mistr světa Mark Reinhardt a další jemu podobní vynikající závodníci. Pro Pavla Holického a jeho syna Tomáše nejsou silniční modely hlavní kategorií. Tu pravou zálibu společně našli v elektrobuginách. V Hrotovicích nicméně ukázali, že bravurně zvládají i dravá sportovní auta. Myslím si, že ty kluky obecně to ohromně rozvíjí, že prostě ten technický přístup, no a potom i taková ta soutěživost, schopnost soustředění se a všechny tyhle ty věci, které se použijou i v normálním životě a tady to prostě je, myslím, koníček, který toho člověka rozvíjí všeobecně. Tyhle ty on-roady mám spíš jako zimní jako záležitost, hlavně jezdím buginy 1:10 v létě. Já se chcem víc věnovat tými buginami a ty on-road auta, to máme jako trénink za zimu. Já se většinou starám o baterky a gumy a o co robí setup před jazdou a tak. Jednej soboty alebo nedeľu, si to nepamätám, sme sa boli pozrieť na Aničke u nás v Košiciach na Slovensku a tam vlastne boli preteky elektrických a spaľovacích bugín. Vlastne synovi sa zapáčili tie buginy, ja som najskôr chcel tie elektrické, ale musím to povedať tak, manželka povedala, že ak sa máme tomuto športu venovať, tak ona je za to, aby sme jazdili spaľovacie buginy 1.8. Takže ona je aj, dá sa povedať, generálny sponzor v tomto. Tvrdý trénink a nemalé investice do závodního auta vynesly německému jezdci Marku Reinhardovi titul mistra světa. Své umění na dráze i v samotném ladění vozu prokázal i v Hrotovické hale. Na závody ho doprovázel otec. Podporu ale od počátku své jezdecké kariéry má u celé rodiny.
Zpočátku, když jsme jezdili po závodech, tak s autíčky cestovala celá rodina. Myslím si, že se mámě ježdění taky líbí, ale po pár letech, když těch šampionátů bylo čím dál víc, tak raději zůstala doma. Během závodu sleduje výsledky na dálku, po internetu. Závody jsou stále těžší, pro kluky je čím dál složitější dostat se na bednu. Máme tu i dalšího nadaného německého jezdce Ronalda, ale dá se říct, že vůbec všichni závodníci předvádějí výbornou práci. A to je právě to, co kluci potřebují, tlak a chuť vítězit. Osobně mi nejde jen o mého syna, ale vůbec o všechny. Je to dobrá konkurence, jako třeba Zdeněk Hamák z České republiky, ale i další. Jsou čím dál rychlejší a to je skvělé. Rádiem řízené modely se stávají koníčkem pro mladou i střední generaci. Jak potvrzuje šéfredaktor internetového RC magazínu Zdeněk Beneš, profesionální jezdeckou kariéru pomáhají českým závodníkům nastartovat i zájmové kroužky. Jsou kluby u nás, které se hodně teďka soustředí na to, aby se vrátil vlastně takový ten technický koníček do podvědomí mládeže. Existují kluby, které spolupracují s Domem dětí a mládeže, třeba v Rychvaldě nebo v Trutnově existoval. Ten začátek není úplně jednoduchý pro ty malé děti a pro jejich rodiče, přece jenom je to koníček, který je trošku finančně náročnější, ale zase dneska pořadatelé přihlíží té finanční situaci a snaží se vytvořit kategorie, které nejsou finančně náročné, které se dají pořídit, já nevím, třeba od nějakých 5 000 korun, člověk si koupí nějaký set, neříkám hračkářství, ale většinou nějakých prodejnách, které prodávají specializovaně jakoby RC modely a pak můžou jet i s tímhle modelem a mají pro sebe tu kategorii a můžou soutěžit s ostatními, mají časomíru na dráze, takže mají hodně jakoby možností a je to super potom. Pro začínající jezdce bude určitě dobrá kategorie hobby, kde jsou vlastně základní podvozky s omezeným motorem, takže určitě kategorie hobby je dobrá pro začínající jezdce a tato kategorie se pořádá i na různých otevřených závodech. V hrotovické sportovní hale panovala po celou dobu napjatá soutěžní atmosféra. V době, kdy závodníci zrovna nemuseli ovládat své vyladěné silniční modely, našli si v depu čas i na trochu jinou zábavu. Na vítězné listině se nakonec objevila jména všech favoritů. Prestižní kategorii vyhrál úřadující mistr Evropy Ronald Felker. Z českých reprezentantů se nejlépe umístil Zdeněk Hamák na 14. pozici. V kategorii štok už podruhé za sebou zvítězil německý závodník Dunkel Erik. Jaroslav Kopecký v českých barvách dojel 15. První cenu v začínající kategorii hobby získal Fischer Lukas z Německa. Na dálku ovládaná silniční auta se na hrotovický okruh už brzy vrátí. V únoru se na startovní rošt postaví závodní elita v boji o titul mistra Evropy.